Čau, tady Šumu Srama, vítejte do dalšího videa. Přesto, že za mnou tady jako RegioJet, tak pojedeme Leo Expressem, sorry, RegioJetem. No takže bude video z Leo Expressa a jsem zvědavý, jsem na Hlaváku, tady společně s... Čau hoši, čau. Já jsem dneska pozval Šimona ke mně na Moravu, tož já jsem takové Pražák, já jsem takové Moravák a on je takové Pražák, takže vydejte se s náma na tuto strastiplnou cestu se společností Leo Express. Hele, nikdy jsem s Leo Expressem nejel, takže jsem zvědavý sám a jsme na Hlaváku, je to celkem jako normálně lidí asi. No a jedu v 8 vlakem do Studenky a pak se uvidíme ve vlaku teda. Uděláme Leo Express review, hodnotíme servis, záchody a takové ty věci, jo. Takže zatím čau! Takže jsem tu zase na Hlaváku, říkal jsem, že jsem ve vlaku a teďka tam droubí vlak. Já taky. Jo, tady je banán, jasný. Číslo 321 linky R17, dopravce České dráhy do stanice Tábor, no takže tak to bude vypadat náš vlak. Leo Express, jo, je krásný. Ano, jeden souborou bez nátěru, prostě černokněžník, víš. Ano, je to divný. Ale proč by to dělali hlavně? OK, čau. Máme zamknuto, čau. No, takže to díl jsem. Jo, mám tak normálně, no. Velký záchod, tohle se vlastně to se nám zvedá, což vlastně tady se pohodí, se tady žije haj. Tady máte jasně, jak to má fungovat, že jo. Takovýhle věci, takže ale zatím dobrý, že jsem neskoušel umyvadlo, takže zatím zkusím umyvadlo, počkej. A co funguje? Takže... Hele, za chvilku to zkusím, tady musím potřebovat čas. Takže umyvadlo je tak jako OK, no. Máte tady toalet, jakože skvělý, no. To byl bathroom review a jdeme do cestujících. Tady ta závada vlastně nějakýho boční části sedačky, tak se to vlastně jenom upadává trochu. Jak říkám, ta pravděpodobnost je menší, ale... To viděl, jak hraju. Tady vlastně vidíte, jak je zajímavě udělán reklamní systém na panelech a vlastně na těch stejných panelech je i jako trasa, nějaký zastávky následujou, v kolik minut tam budeme a taky jakoby umístění na mapě se tam zobrazuje.
kde se nacházíme, ale tak tam jsou třeba reklamy nějaký, jako na nějaký jídla a na sponzory. Poličky na zavazadla jsou skleněný a vlastně odráží se tam jakoby země z okna přes to sklo. Tady je ukázka jídelního lístku. Ale možná, že kdybys to takhle opatrně zkoušel jako natápat, tak bys vždycky to na metr povolil. Tak co, dávám se na základ. Co když se bude ptát, Jedem v tobě. Něco. Budeme jít, když jsme spíli, měli v 7. Když on řekne, jo, to má cenu, ale já už na to ani nejsem si zjistý, je to stavěné. Pak jsme vlastně ještě dostali dobrou vodu a teďka je tady ta mapa právě, jak jsem říkal, že vám to ukáže, kde se nacházíte jakoby na lokaci. Měl jsem hlad, tak jsem si objednal miniwrap za 35 korun a tak já vám ještě ukážu, jak to vypadá, je to fakt jako malý, ale za tu cenu. Dejme tomu, že je to ve vlaku a není to v nějakém jako obchodním centru, takže to tak nějak jako jde. A je to i dobrý. Díky za zhlédnutí, můžeš dát like, odběr a za mě je i Leo Express výborný dopravce. Je to komfortní a doporučuji.